Ahoj lidi, zdravím vás, tady jsem já, Matěj, a vidíte, že natáčím z Filipovo profilu. Je to jenom taková za Filipa informačka, protože on nemá čas. Tak za něj dělám tady informačku takovou, že teďka budeme teda lepší kvalitu videí. Takže určitě se můžete těšit, že budu takhle lepší kvalita v HDčku. Je to jenom kratoučký, pár postřílíme jich a ukončíme to. Já teďka jsem pěkný magor. Tak jo, no. No, zemřeli jste, to jsem si nevšiml, fakt toho, ale. Tak. Takže, tu ten smrdí strašně, takže ho ustřelíme palici. OK. Půjdeme nahoru. Slip me, shut up, and slip me some more, come on, slip me, shut up, and slip me. Já neumím chodit normálně. Ani nevím, kam mám jít. Fifi, počkej na mě! Nevidíš, že jsem jak magor? Mám kryptomase, to je sice hezký jako jo, ale já nevím ani kde je. Pindoure! No ty vole. Jak se mu prohnuli ty nohy. Co to bylo? Mě prohnuté. Jak se vůbec změní, abych měl jako nějakou jinou zbraň. No vidíš, jak to jde. Pipi! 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 Já jdu za tebou, počkej. Mě by zajímalo to, že kudy on tam jde. Dítě, ty jsi mu kroutí za prdel tady. No, cuď sem, ti ustřelím, vole, koule. On skočí, ne? Aha, ty vole! Ani mě nevytáhne, to líte, ty vole! To už si ze mě děláš fakt prdel. Ale já. Jak s Filipem plánujeme natočit nějaký film z GTAčka, možná, nějak tak. Pipine, jestli teď něco se stane, tak ti ustřelím tu tvoji píču. Smrdíš jak moje babi. To je hezký, co? Oh yeah. Všichni mají tady jména pro teplouše v téhle hře. Jurij Gagarin, ty vole. Taky tady nějaký se jmenoval Gaga, nebo jak se jmenoval. Hej, mu teču. Pipini! Počkej, takhle. F sebrat lampa. A jdeme si posvítit hrem Amnésiu s horší grafikou. Oh yeah. Takže, jak s tím běhá s tou lampou? Já jsem Santa Claus v létě. Oh yeah. Bitch, oh, what the fuck is the lagis? No a já to teď teda asi ukončím, nic jsme neudělali, párkrát jsme si prohnuli nohy. A... počkej, tak. Já chci s Filipovi něco s tímhle udělat. Takže já to teď teda ukončím. Oh, what the fuck is that? To se mi nějak zalagovalo. No tím pádem já se s vámi loučím a čau.